No to jsem toho natočila teda. Rozbij tyčku. Nerozbiju. Užíváš to píku. Makej. Makej. Věžek. Nestresně. Na stresování jsem tu já. Nemůže mluvit, vlastně nemůže nikdy. Ale já nechci. To no, myslím. Vysoko. Preč, on to dá. Skoro zrak. Teď se můžu dát kam chci? Jo? Je na botyku, jo. Jo? Centimetr od toho. Málo. Já musím jít. To blbě vidět. Záleží na původu. Ty měla na památku. Pohodě, já to dám. A potom je to docníky na památku na půl dokrvácený tričko. Jo! Vicky, já ti to dusím. Pozor, teď! Ale ne tam. Co to máš To dobrý? bylo blízko. Není. Ale ne. Mně se nepodaří vůbec, tak to bylo dobrý. Lucka. To je jedno, kam si to dá, nemusíš to dávat na tu čáru. Ježíš, běžte mi jste kávu. Ježišmarja. Můj bacha. Pozor, Dominiku. Je to lítá. Připravit, pozor, teď. Já taky tak. Jo? Jo. To nemusíš. No tak Tam jsem dám na s tím. začátek. Dobré, můžeš si to tam. Teď to nevyšlo. To byl skok. No musí to proletět tou pavučinou. Pozor. A to může jít tam z té strany? Jo? Aha. Tak jo. Jsi říkal, že jo? Tak jo. Jo. No, že si to všichni nosili na druhou stranu právě. Jo. Jo. Ne, to bylo pod. Ne, já jsem... To bylo pod. Klára vyhraje v přelízání šňůry. Jo. Já jsem to viděla. A pás vedle. Jo. No a mě to na ten výlet. Vicky, nechemičky. Nechemičku. A to přehodím, protože se pod. Samozřejmě, že ten oblouk se nepočítá jako střední čára. Proč ne? Škoda. Bylo jednoduché. A to si prostě... Já to ještě přeskočím. Nechej je tam. Umřela Lucka a Kláru dala na Včera ty po mně nezůstal. Když po tobě zůstalo, že... dobroty po ní zůstaly. Jo, mi to byla včera. Pozor, kafe. To nemusí. Nemusíš zpátky na to. Dej si Ty tam, si to kde postavit chceš. kam chceš. Já chci právě tam. To se vezete. Au! Tak malý mužovaj tím obloukem. Pokud se trefí do míčku. A Fana vyhrává co nejvíc odpalených drnů. No, ano. Kousek níž. Pando, já si vemu ten jogurt, jo? Zázrak. Jo? No a už si honem po něho, pojď. A to stát můžeš klidně jít jenom tím obloukem. Nemusíš to do vrchu. Už je to tam. Gol, teda... Ty si ho vytáhni. Vem si ho rukou za hníště. Dej si ho mimo. Když ho třeba vedle, no. Ne, do mě, jo. Já nejsem start. No, to je ono. Akorát musíš tím obloukem. No, To je blbý, co? tak máš dobrý čas. Bych řekl, že jsi druhý. Ne, třetí. Ještě Lucka měla rychle. No. Ona tady čeká dámu. Kousíček ještě. Voda byl pomalší ještě jak celý. Nemusíš takové rány do toho dávat. Jenom si to... Přiblíž si to k tomu oblouku, ať On ho to můžeš přímo. zahrabává ten No. A teď? Dobře, No. A teď to zkus Tak se ho nerozčuju, no. Vedle. No, Ještě máš, ne? že to nebude zašlákat, no, že to zasedí, no. Jo, to má druhý pokus.
Tam je udělaný, veďko. Ještě před tím obloukem. No, snaž se teď do něho trefit. Jo. Jo. No můžeš, nemusíš čekat. Hajď to štípnutí. Ježku, uteč. Utíkej za ním. A do oblouku. Ještě kousíček. No! No, můžeš. Pokud Petra ti to zapíše, si to odmůžeš, jo? A máme tě. Pozor, Vikote, uhni. Pozor, nebo... No, to je ono. Ještě honem, nebo uteče. Jirkot. A bíj ho. Neboj. Tak, no. A ty trochu přiťukni k tomu oblouku. Abych na druhou stranu Aby na druhou stranu. No, na druhou stranu, dělej.